Jdeme do Čech a podíváme se na Škodovku. Takže s číslem 63 dneska budou v závodě ve třídě 7 pro změnu Honza Hering a Luboš Košner. Tady na letošní horozdělickou soutěž bude vzpomínat dobré, s tím, že kdy dojede až na cílovou rampu a třeba si odveze nějaký ten pohár. Tak, jeho Češina. Třetí a v té třídě 7 byl dneska čtvrtý Honza Hering, který jel s Lubošem Košterem. Takže další vůz Škoda VAB a další 14 stovka, další vůz, který je úspěšně v cíli. A my
myslím, že nepoškozen, takže to dobře dopadlo. Takže pánové, díky, gratulujeme.